Město Lázně Kynžvart uspořádalo v sobotu 16. července tradiční pouť svaté Markéty. Už po třetí se slavnost konala na náměstí Republiky. Já si myslím, že pouť vždycky patří jakoby do centra města, takže tady je to pěkný, i když teda lidi říkají, že na hřišti to bylo třeba hezčí, ale myslím si, že pro nás spokojenost, že jsme si tak nějak jako blíž všichni. Smysl naší pouti je v tom spíše setkávání místních obyvatel, nějaký doprovodný program typu koncertů, ale hlavní naše nějaký krédo je setkání místních obyvatel. Bohatý hudební program byl zahájen ve 12 hodin 30 minut. Jako první vystoupil plzeňský CK oficír Šraml. Z dalších vystupujících jmenujme například Daliborku nebo country kapelu Zavěšený kafe. A teďko od 8 hodin bude kapela 100 zvířat, vlastně takový zlatý hřeb večera. Kapelu 100 zvířat jsme letos vzali proto, že mi přišlo, že to pro větší sortu lidí, že to obsáhne dost velké množství věkový skupin. My si myslíme, teď jsme se o tom bavili, že jsme tady byli asi dvakrát dokonce, ale nehráli jsme nikdy tady na náměstí, hráli jsme na nějakém hřišti a myslím, že to bylo součást nějakého festivalu a Kynžvart si pamatujeme samozřejmě. Co se divíš? Řecky se za to můžou sami. To náš klasický program, to znamená je to taková ta směsice nebo ten koktejl, jak my říkáme, vlastně starých songů, nových songů, i těch, co ještě neumíme vlastně, a je to taková ta, jako troufáme si tvrdit, že to je taková ta směs, která někoho neurazí a všechny potěší. Standardně je to s pauzou přibližně 2 hodiny, uvidíme jak dneska, ale 10 hodin se končí. Kromě hudebních vystoupení byl připraven také pestrý doprovodný program. Měli jsme tu i mobilní planetárium, což je taky jako taková zajímavost. Samozřejmě kolotoče, já nevím, autodrom, že jo, tady střelnice tradiční, stánky, tady nějaký koktejly, trdelník, občerstvení, klasika, nějaký korálky. S návštěvností poutě svaté Markéty byli pořadatelé nadmíru spokojeni. Návštěvnost, myslím, že taky fajn, protože jako dost lidí, ale hlavně cizích, což je teda pro mě jako docela jako zjištění, jako že jako kynžvartských tady se moc neviděla, ale jako samozřejmě přišli, ale většinou jako jsou to hodně cizích, což je taky dobrý, že ta reklama asi funguje. Návštěvnost byla z našeho pohledu dobrá. Bohužel spoustu měst v okolí tak dělalo taky nějaký akce, takže na tu konkurenci to bylo dobrý. Pro obyvatele Lázní Kynžvart a okolí jsou připravena v termínech 30. července a 12. srpna letní kina. A pak bude ještě vlastně tradiční pohádková cesta, nebude tentokrát na Hrad, ale bude na Špičák, takže taky určitě fajn. A potom ještě bude den CZS, což bude v Lázních 10. září. Na závěr ještě poděkování místostarosty města Adama Gabriela. Z našeho pohledu se všechno vydařilo. Moc děkuji všem účinkujícím, všem organizátorům a těšíme se na příští rok.